Já zdravím u dnešního speciálního videjka a dnešní videjko je speciální v tom, že v každé Praze musím něco koupit, ať už to bude huge nebo jakýkoliv pet, takže tohle videjko určitě dokoukejte do konce a pokud tady nemáte like, tak ho tam dejte, jinak dneska tady bude taková větší giveaway, dneska si uděláme soutěž o hologram Šárka, ale budete ho moct vyhrát pouze pokud tady bude 33 lajků, takže tohle videjko sdílej kámošům a dokoukej ho do konce a už teďka můžeš napsat tvůj nick dolů do komentáře, zkontroluj si, že máš odběr a like a my jdeme na to. Jsme tady v první Praze, koukneme se, co tady všechno vůbec je. Tady máme nějaký 40 kvadrilionový secret pety. Potom tady máme něco takovýho. 1 bilion, to je moc, bych řekl. Tady vidím, že se něco kupuje docela. 453 milionů. Tyjo, co tady koupíme? Tady není úplně co koupit. Tyjo, co pořídíme? Co pořídíme? Tyjo, pořídíme... Tady tohle, koupíme tady tohle, to je dobrá cena. Nebo i když, no, koupíme Party Axolotla radši. Party Axolotl, jinak toho Party Axolotla samozřejmě dám do soutěže, takže určitě můžete přijít, streamy jsou skoro každý den. A jdem se mrknout na další plazu, jinak jestli byste chtěli druhý díl, tak mi schválně napište. Napište do komentáře, chci druhý díl, protože třeba ve druhém dílu bych musel v každé trading plaze koupit huge. A jsme zase na stejné plaze, to nevadí. Tak uděláme jinou věc, půjdeme do proplazy, protože jsme prohráči, to je jasný. Takže jdeme na to. Jinak streamy jsou každý den, takže určitě doražte, borci. Tyjo, máme tady týpka, který má 84 trilionů, což je jakoby docela hodně, můžete vidět, že už tady jsou trošku jiné oferky. No, tak tady nevím upřímně, co koupíme. Tady jsou nějací hugeové. Tady jsou docela dobré ceny. OK, cupcake. Tohle za 12 bilionů. Huge Yeti Easter. 6 bilionů. Tyhle, to není úplně dobrý, to není dobrý. Kámo, to ne. Já nechci dávat tolik. Koupím něco, co tady je levnýho. Tady není nic dobrýho totiž. Oh, máme tady tohle. Koupíme tady Easter Dominuse do soutěže, aspoň borci, sice to předražený, ale co už. A to vůbec nevadí. A půjdeme do další plazy se mrknout. Zkusíme znovu, jestli nás to napojí do jiné už. Doufám, že jo, půjdeme ještě tak na dvě plazy, takže mrkneme se na to. Tyjo, jinak tohle je podle mě docela zajímavé videjko. Je možné, že už to někdo točil samozřejmě, protože beru nápady od zahraničních youtuberů, tak je možné, že už to točil někdo v Česku. Takže za to se omlouvám, ale doufám, že ne. A jsme zase na stejné plaze, OK. Tak půjdeme na normální plazu. A teďka tam bude určitě něco dobrýho. Pojď mi, něco dobrýho. Pojď mi něco levného a dobrýho. Třeba huge Helloroka bych bral za 12. Prosím, modlím se. Ty, tady má někdo 2 triliony, jo? OK. 2 biliony, 55.
Tyjo, nic moc tady není teda, co si budem. Ale jelikož musím něco koupit, tak... Kámo, to ne, snad. Jinak v dalším videjku bych chtěl udělat, že za každý, že na každé plaze musím koupit třeba vajíčko nebo něco. Ty si mohli udělat, to by vyšlo docela na dost džemu, ale co bych pro vás neudělal, že očet. Ty, já pro vás koupím tady to. Já pro vás, borci, koupím tady. To je co, to je shiny, tak to dáme pak vám do soutěže. Budem zkusit poslední plazu, takže se modlete, ať je tam něco dobrýho. Modlete se. Prestne, dej mi tam huge hello roka za 12 bilionů, prosím, o velký pane. Prosím, prosím. Tady mám. No. No. A teď baborať. Co tady koupíme? 34. To je předražený. 23, to je přestřel. Komu, jak to šlo nahoru, ok. Tyjo, co vám tady koupím, chat? Co koupíme? Vajíčko za kolik? 12 bilionů, to je taky přestřel. Ty vůbec nevím, co tady mám koupit. Koupím pro vás... Jo, jsem to koupil. Koupím pro vás tady Easter Dominuse. Easter Dominuse pro vás koupím. A ještě jednoho. Tak jo, pokud se ti tady tohle videjko líbilo a dokoukal si až do konce, tak tam hodí like, sdílej to kámošům a pro další díl tady dejte aspoň 33 lajků. Jinak v dnešním videjku je soutěž tady o našeho hologram šárka. Takže pokud chceš vyhrát, napiš tu link dolů do komentáře. Nezapomeň na odběr a my se vidíme u dalšího streamu nebo videjka a mějte se hezky a čus čus.